Pane bože, mám takový dojem, že jsem opilý. A najednou mám chuť tančit, křepčit a dovádět. Sedni si, to je tím chlastem, nejsi zvyklý. Vzpomínám si, jak jsem se prvně opil. Na školním vejletě v Paříži. Vyžáhnul jsem pár flašek červeného patoku a pak jsme šli na Eiffelovku. Nahoru jsem se vyškrabal, ale pak už to chtělo ven. V zemi to přistálo na Montmartru. Yeah. To je přes 10 kiláků. Yeah. Říká se, že to nějaký pouliční malíř prodal texaskýmu turistovi. Řekl mu, že je to pravý Jackson Pollock. Yeah. Když už se bavíme o těch prvních zážitcích, můj první Francouzák. Yeah. Tahle historka vás území. Bylo mi 14. Byli jsme na prázdninách se strýčkem a jeho dvěma dcerami. 16. Dvojčata, blondýnky. Věděl jsem, že Sáře se líbí. Ale Alicí jsem si nebyl jistý. A pak jsem se v noci vzbudil a v puse mi rejdil něčí jazyk. V žiku jsem se probral a nemohl jsem uvěřit. Byl to strýček Frank. Frank si spletl pokoj. Myslel si, že jsem maminka. Maminka. Já maminku neměl. Ale to nic, Bulíku. Mluví z tebe to pití. Euforii už máš za sebou a teď jsi v melancholický fázi. Každý by měl mít maminku. Já taky nikdy neměla maminku. Klidně si obavím ten mojí. Všichni ostatní už je měli. Já taky neměl mám. Pro boha, co je to s vámi všemi? Jak to, že jsi neměl maminku? Opustila mě. Opustila? V 6 nedělích. V krabici pod kulečníkovým stolem. Odložila mě v hospodě. Jak tohle mohla udělat? To jsem se nikdy nedozvěděl. Vůbec nevím proč. Podle mě je to nad slunce jasné. Dva lidé, neschopní skrotit svou touhu, měli nezákonný poměr, který taková bigotní společnost vůbec nepřipouštěla. A tys byl plodem jejich zakázané vášně. Jsi zakázané jablko. Co to znamená? Jen to, že je tu velmi reálná možnost, že tví rodiče byli bratr a sestra. Vylejvám si tady svoji duši a ty to všechno překročuješ. Kolik máš prstů na nohou? No 10. Jo, na obou nohou. Dohromady. Nemáte mezi nimi kachní vládu? Nebyli to přímustý a dost. Dobrý kryťáku. Myslím, že na mě dej Jackson Pollock. Bohužel. Radši to zabalíme. Pro boha svatýho. To je bolest. Co se to se mnou stalo? Zpráva o stupni poškození. Úroveň dehydratace 45%. Schopnost vybavit si noc 2%. Faktor studu 91%. Doporučený postup opravy. Restartovat systém, 36 hodin vypnutý a přepsat údaje. To byla noc.